Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou O, prázdný obdelník. Začneme prvním cvičením. A Já si prohlížím tady to dlouhé zadání. To spíš přečteme společně, že jo? Tak jdeme na to. Říkej, vytleskej, přečti a napiš ovál, čili označit něco. Oválem. Takže máme si říct, co je zde na obrázku, slova rozdělit pomocí tleskání na slabiky, přečíst si nabídku slabik a tu slabiku, která odpovídá první slabice toho slova, dát do oválu. Tak to bych, tomu bych rozuměl, ale asi by bylo dobré se připravit. Tak vezměte si čtyři pastelky a poslouchejte kolegu. Motýl. Kolega říká motýl. Rozdělte slovo motýl na slabiky. Motýl. Jakou slabikou začíná slovo motýl? A barva? Rámečku? Dobře. Motýl, motýl, mo. Zelená pastelka ve vašich rukou. Jedeme dál. Lopata. Tak rozdělte první slabika, kde je barvička. Uhum. Lopata, lopata, lo. Máte žlutou nebo oranžovou? Výborně. Sekera. Tak, sami už. Na slabiky. Uvědomit si první. Najít barvička. Tak. Sekera, sekera, se. Salám. Uhum. Barvy nahoru, ať to vidím. Salám, sa, lám, sa. Lano. Zase červená. Lano, la. Sako. Sako, sa. -ko. sa. Já si myslím, že jako příprava tohle stačilo, takže ještě jedno. Co tady máme na obrázcích? To si máme říct. Lokomotiva, motička, co tohle je? Sova a tady jsou dva výherní losy. Dobře, tak u lokomotivy to rozleskáme. Lokomotiva. Ty, Ty brďo, pět tlesknutí. Mhm. A tady máme ke čtení nabídku me lo a lokomotiva začíná slabikou lo, takže je takhle v oválu, Bezvarný. Ještě si to zkusíme společně u motičky. Motička. Mo, tyčka, mo se ne, mo. Tak, tak to byla ukázka zbývající dva obrázky s nabídkami slabik vyřešte samostatně. Prosím, přerušte si na chvíli video, dořešte a vraťte se, porovnáme si řešení a ještě tu máme jedno interaktivní cvičení. Tak, dejte se do toho. Výborně, to jste měli rychle. Tak, sova, sova, so. Losy, losy, lo. Pro jistotu ještě zkontrolujeme. Tak, takhle. Tak, lo jako lokomotiva, mo jako motička, so, jako sova, los, lo jako losy. Výborně. A jdeme na to interaktivní cvičení. Tak, co pak tady máme? Mhm. Mm je tady motýl. Rozdělíme na slabiky motýl a složíme první slabiku. Takže jaký je tam motýl ve slově? <laughs> Nebo je slabice mo. M letí na kytičku. Tak, o. Složil jsem slabiku mo. Tak, mě račte u dalšího. Tak, tohle víte, co je za zvíře, Ta ptáka. Dobře, První slabika. A teďka, jak to tam mám dát? Co mám dát jako? Aha, motýl je s, přiletí na kytičku. O, so, sova, so. Mhm. Tak, máte rozděleno na slabiky, a už mě diktujete. Motýl l, letí na kytičku o uh -huh. lodička lo uh -huh. lo ano lopata lo agora karate demen a kytička takže motička mo you. So. Ano. Motýl s letí na kytičku o. Takže socha so. Ještě? Tak jo, ještě něco. No. A raďte. Krátký nebo dlouhý? Saně. Mm, -mm. Sáne. Pozor. No. Tak, doktorka to není, protože tady ještě nemáme D, ale je to lékařka. L. A teďka krátký nebo dlouhý? E. Takže koukejte, lékařka to by nešlo. Lékařka. Takže ještě jedno slovo. Lavička. La. Výborně, já si myslím, že jsme si to důkladně procvičili, no a můžete pokračovat dalším cvičením.